Jsme na náměstí v Péči a já vám přeju krásný a příjemný dobrý večer. Ať se to zdá neuvěřitelné, na tomto prostranství stálo kdysi dávno 5 kostelů. Odtud taky český název města Pětikostelí. Dnes večer se tady bude odehrávat další klání her bez hranic. Nás reprezentuje Česká Třebová a budou to mít hrozně těžké, protože je tu velká konkurence. Tak jim držeme palce. Zabývám se sportem, hlavně judo, hokej a fotbal. Poslouchám moderní muziku a rád cestuju. Jsem prakticky nejmladší tady z našeho týmu, takže tady jsem takový zajíc. Myslím si, že včera na generálce to šlo všechno, takže by to mohlo být dobrý. A prý jsi tady taky zamiloval. A tak to je tajný. Tak. Já mi 22, dělám v Žosce, jsem ženatý, mám 2 děti, kluka a holku. Jinak zabývám se sportem, hraju volejbal závodně. Jsem Daná, mám 2 kluky, Radek 5 let, Michal 3 roky. Ve volném čase ráda sportuji a aktivně hraji basketbal. Mým zálibám patří vysokohorská turistika, cestování, toulání přírodou, no a teď hlavně především moje malá dcera, který je 2,5 roku. Mám 2 dcery a to je vlastně můj největší koníček, ale když teda zbyde čas, tak ten sport, lyžování, karate. Teď studuji 2. rokem vysokou školu v Ostravě, jinak ráda sportuju, závodně jsem lyžovala a když je čas, tak ráda cestuju a poznávám nové země a lidi. Je mi 25 let. Absolvoval jsem fakultu tělesné výchovy, obor učitelství, tělesná výchova, biologie, takže teď působím jako učitel tělesné výchovy na základní škole Parnická v České Třebové. Záliby závodně hraji stolní tenis, běhám, jezdím na kole, triatlon, tak rekreačně a gymnastiku. To by bylo asi všechno. Jak typuje, že dopadnete v těžké konkurenci? Já si myslím tak nejhůř 3. místo, ale tajně doufáme. Ještě jednou hezký dobrý večer, vítám vás na náměstí v Pětikostelí. Už se nám představují maďarští moderátoři Dorotia a Gábor. Dorotia je úspěšná účastnice soutěže o královnu krásy v Maďarsku. Před několika lety se umístila na 3. místě. Gábor je sporták. A tady už se představují ti nejdůležitější družstva. Tohle jsou Švýcaři z Valeverzaska. Švýcarům patří fuchsiová barva. Čeursago, Česká Třebová, a Gábor teď zve naše na pódium. Česká Třebová. Máme zkušený tým. Tak uvidíme, jak se jim bude dařit. Velšané v typické červené barvě a s typickým dráčkem jsou z městečka, které se jmenuje Ril. Další družstvo jsou Řekové, přicházejí z ostrova Rodos. Je to jeden z největších ostrovů v Egejském moři. Dorotia teď zve Slovince, kteří jsou z městečka Krško. Mimochodem mají výborného muzikálního starostu, který to několikrát v Péči rozbalil s foukací harmonikou a hrál skvěle. Portugalci, světle zelená barva a město Mirandela. A nezbytný talisman samozřejmě. Družstvo ze středomořského ostrova Malty má svůj domov v městě Paola.
Italské družstvo přichází z městečka Rosolini. Italům patří světle modrá barva, Řekové jsou tmavomodří. No a chybí nám poslední soutěžní družstvo, domácí. Domácí jsou z města Péč, z hostitelského města a za obrovského potlesku diváků. V typické žluté barvě se nám právě teď představují. Maďaři se netajili tím, že doma chtějí vyhrát. Tady vidíte publikum, které nesmírně bouřlivě povzbuzovalo. To je můj kolega z Malty, John, moderátor maltské televize. Marcella, kolega nevím, a Čeky ostářešák bol. Irkezete, dobrý večer, Marcella. Jo, ještě kívánok, Dorotia, šok, šikert, mündem kinek. Tak tato málo srozumitelná věta znamenala hodně štěstí všem. A to je Denis Petillon a vedle něj další rozhodčí. Oranžovou barvu má na sobě Carlos Silva, to znamená, že naše družstvo bude dnes soudit portugalský sudí. Igaz, kedves nézőink, hogy Pécs egyik legszebb terén, a Dom téren vagyunk most, de azért van a városnak számos más gyönyörű pontja is, amelyet mindenképpen érdemes megnézni. Tehát most nézzük meg... A Dorotya nás právě pozvala k pohlednici města Pécs. Jak jste si mohli všimnout, na mapce Maďarska Péč leží v jihozápadní části země nedaleko od srbských hranic. Je to město, které má asi 180 tisíc obyvatel a leží v kraji už odedávna osídleném. Samo město je staré 2000 let. Za římských dob se jmenovalo Sopiane, což dodnes připomíná značka maďarských cigaret, a později se jmenovalo Pannonia. V roce 1009 tady bylo prvním maďarským králem Štěpánem založeno biskupství. Biskupský palác uvidíme během her, protože právě před ním se budou některé soutěže odehrávat. V roce 1367 tu byla založena univerzita. A ve městě je taky dobře patrný vliv Turků, protože 150 let bylo pětikostelí součástí Osmanské říše. Zbyla tu mešita a turecká kaple. A z této doby také síť podzemních chodeb, právě pod centrem města. Péč představuje i bohatou etnografickou paletu, protože tu žili i Slované a prošli tudy také Germáni. Pokud jde o kulturu, je tady spousta muzeí. Místní obyvatelé si cení hlavně keramického muzea. Je tady také velká keramická továrna. Pokud jde o přírodu, je nesmírně bohatá a bujná v okolí Péče. Může za to velice příhodné klima. V Péči jsou v podstatě středomořské podmínky, velice teplo. Roste tu vinná réva. V oblasti Viláně pěstuje se tu červené i bílé víno. Dělají se domácí sýry. A domorodcům se tady říká tukaj, což v maďarštině znamená vinný keřík. A za člověka je tu považován pouze ten, kdo má alespoň kousek vinice. No a s hrdostí říkají obyvatelé Péče, že jsou tu také nejkrásnější dívky. A už jsme zpátky na náměstí před slovutnou katedrálou se čtyřmi věžemi a před už zmiňovaným biskupským palácem. Maďarští organizátoři tady zbudovali obrovité pódium, na něž umístili 10 soutěžních drah, 10 her. A tady už jsme u první z nich. Tato hra se jmenuje Nosítka a v prvním kole se představují domácí Maďaři, Řekové v tmavě modrém, Slovinci a Velšané. Naši v téhleté hře pauzírují, vidíte, to tady stojí náš kapitán, a sázíme na Portugalce. A bylo odstartováno, první kolo začalo. V této soutěži nastupují dva kluci a jedna dívka a jejich úkolem je přenést dívku v nosítkách po překážkové dráze. Musí projít skalní soutěskou, překonat tady tu opičí provazovou dráhu, pokud možno dívku nevyklopit. Tady musí dívka se utkat s tím ovocem na stromku. No a pokud se dostanou zdárně do cíle, mají vyhráno.
Tady vidíme Velšany, kteří právě dospěli k onovocnému stromu a Maďaři pokračují dál. A vypadá to, že byli nejrychlejší. Ano, tady se snaží řekyně posadit jablko na vršek stromu. To chtělo rovnováhu, klidné ruce. Maďaři jsou u ovocného stromku, jablíčko sedí, je to v pořádku, ale jajajaj, teď jim spadlo. Vidíte, že i Řekové se s tím potýkají. Soustředění a klidná ruka, to je jediné, co může udržet jablko na té velice mělké mističce a hruštičku zavěsit. A teď už jsou Maďaři v cíli. Dívka sedí na trůnu a Maďaři jsou v prvním kole nejrychlejší. Druzí budou Velšané. Slovinci se blíží k cíli. Tak, už to mají taky za sebou. Jedině Řekové se nám tam zapomněli. Těm se nedaří. U toho ovoce pořád to všechno padá. Teď už je to v pořádku. Tak a zpátky do nosítek a do cíle. Řekové to berou s humorem. Nevadí, byli sice v tomhle kole poslední, ale to se všechno může ještě obrátit. Tady vidíme slovinské družstvo, která se snaží a jablíčko nechce a nechce držet. A já vás zvu do České Třebové. Nejstarší zmínka o městě z roku 1292 a z této doby taky zbyla románská rotunda svaté Kateřiny, jedinečná památka svého druhu. Od poloviny 14. století bylo město v majetku litomyšlského biskupa, později patřilo pánům z Pernštejna, ještě později šlechtickému rodu z Lichtenštejna. Bez ohledu na pány se tu lidé živili hlavně tkalcovstvím. V 19. století město protěla železniční trať a dodnes je Česká Třebová důležitým uzlem. A my jsme ve druhém kole první soutěže, kde se představuje Malta v bílé barvě, tady máme maltské družstvo, Švýcaři ve fuchsiové, Portugalci ve světle zelené a Itálie ve světle modré barvě. Na tato čtyři družstva čeká překážková dráha. Radíme, sázeli jsme na Portugalce, proč? No, protože včera byli bezkonkurenční, naprosto vyhráli s přehledem. Já jsem si říkal, rozhodoval jsem se Maďaři, protože si myslím, že doopravdy to zkoušeli, protože nám to ukazovali, si myslím, to družstvo. Ale zase Portugalci jsou dobře trénovaní, myslím si, že by na tom nemuseli být špatně, ale zatím se jim nedaří, no. Tak uvidíme, jak našim ta sázka vyjde. Tato první hra připomíná maďarského básníka Bálinta Balášiho, který ze všeho krásného měl nejraději ženy a zmocňoval se jich, ať si to přáli či nepřáli. A vždy mezi svými milostnými dobrodružstvími napsal krásnou milostnou báseň, prý jsou to perly maďarské literatury. Když v roce 1594 zemřel při obraně hradu v Ostřihomi, napsal německý písař, zemřel Bálint Baláši, bezbožník Maďar. Nicméně Maďaři si svého básníka nesmírně cení, i přesto, jaký byl proutník. A v pomyslném literárním nebi sedí Bálint Baláši hned vedle François Villona. Portugalci skončili, tak to by pro nás mohlo být docela příznivé. Italové to mají také za sebou. Na třetím místě ve druhém kole Malťané. A kdo pak se nám to tam zapomněl? Švýcaři. Švýcaři se ztratili kdesi ve skalní soutěžce. Tady je máme. Ztratili kus kostýmu a maltský rozhodčí Antony Brigulio, mimochodem mezinárodní fotbalový sudí, nejznámější a nejpopulárnější z maltských fotbalových sudí, je vrací. A vidíte, kolik problémů mají Švýcaři s nosítky a se svou spoluhráčkou. Tak kdyby tato nosítka potkal Bálint Baláši, jistě by Švýcarka nebyla ušetřena. Teprve teď dorazili Švýcaři k ovocnému stromu, srazili tam hrušku. Nedaří se jim, krutě se jim nedaří. Spousta zmatků ve švýcarském družstvu a je odpískáno.
Tady vidíme malckou dívku, jak umístila hrušku na strom a šup zpátky do nosítek a do cíle. Naši získali 6 bodů. Za sázku na Portugalsko nejrychlejší byli v této hře Italové, takže celkově na prvním místě Rossolini 9 bodů, druhé místo Péč 8, třetí Ril 7, čtvrté místo Česká Třebová. A Dorotě už nám představuje zástupce slovinského města Krško, který sází na Portugalce ve druhé hře. A máme taky první žolíky. Žolíka sází Malta a Portugalci. Ti se tedy rozhodli hrát o dvojnásobné body hned ve druhé hře. A pokyn Denisovi je odpískáno, je odstartováno. Tato hra se jmenuje Vinobraní. Nastupuje z každého družstva jeden muž a dvě dívky. Nás reprezentuje David, Magda a Pavla. Jejich společným úkolem je očesat vinné hrozny, nasypat je do této kádě a potom společnými silami vylisovat co nejvíce lahodného vinného moku. Ty horní hrozny jsou naplněny 2 litry vody, spodní jsou naplněny méně. Tady jsou Maďaři a Magda dupe ze všech sil. Tady je Pavla s Davidem. Chlapec s dívkou jsou k sobě připoutáni páskem, takže jejich úkol je poměrně obtížný. Chce to dokonalou souhru pohybovou. Tohle jsou Švýcaři. A tady máme řecké nožičky, které lisují víno. Když je všechno otrháno, mohou tito dva soutěžící sběrači vína pomáhat také lisovat. Tak, jak jsme na tom? Už by to chtělo, aby... Výborně, výborně, Pavla už vstupuje do kádě, to znamená, že jsme otrhali všechno víno. Vinobraní pro nás skončilo, teď ještě vylisovat co nejvíc. Teď to chce efektivně dupat. Maďaři, velcí konkurenti našeho družstva, ještě stále sbírají, to znamená, že bychom na to měli být o fous lépe. Či pak je tahle ta káť, tento demižón. Maďaři už také lisují, ze všech sil dupou, dupou, dupou. Švýcaři. Škoda, že nemáme porovnání, že nevidíme jednotlivé demižóny, tak abychom si mohli udělat obrázek o tom, jak na tom kdo je. No musíme se nechat překvapit, jak to bude vypadat ve výsledcích. Tady jsou naši a vypadá to nadějně, celkem nadějně vypadá ten náš demižónek, utěšeně se plní. To je fajn. A první kolo skončilo, Denis Petio odpískal 2,5minutový limit. A ještě jednou, maďarská dvojice. A naši už tam vzadu, tam vidíme Magdu. Jaký jsou dojmy z první soutěže, který jste se účastnili? No bylo to fajn, asi jsem moc lehká, takže mě to moc nešlo, ale snažila jsem se, no. Že los nám moc nepřál, chtělo to někoho tělnatějšího. Silnějšího, no. Dobrý, běh byl dobrý a ta šlapací technika, no. Slovinské družstvo přichází z města Krško a Krško je jedním z nejstarších měst ve Slovinsku. Městskými právy se honosí už více než 500 let. A přitom všem má Krško pouhých 7000 obyvatel. Městečko živí jedna z největších papírenských továren v Evropě a pak taky jaderná elektrárna. Okolí Krška je stále svrchovaně zemědělským krajem, pěstuje se tu ovoce a hlavně víno. Vše prý tvoří nedělitelnou jednotu. Začíná druhé kolo, v němž nastupují Portugalci a Malťané, tato dvě družstva dala žolíka, dále Italové a Velšané.
Ti jsou tam na kraji v červených dresech. Slovinci z vinařského města Krško teď pauzírují, protože v této hře si vsadili právě na Portugalce, takže je jistě napjatě sledují. Tato hra připomíná maďarského krále Matyáše, který byl sice nesmírně tvrdý, ale spravedlivý. Národ ho miloval. Sice zavedlo vysokánské daně, aby moderně řečeno vyrovnal deficit státního rozpočtu, ale přesto, jak říkám, lidé ho měli rádi. Zda ho měla ráda šlechta, o tom už se dá pochybovat, protože při jedné z bohatých královských večeří, kdy si šlechtici připíjeli navzájem, připíjeli na zdraví krále, pak připíjeli už na zdraví svých koní a svých psů, se král Matyáš rozlobil a poručil jim, aby si vzali motičky a šli si zkusit okopávat vinice. Zapomněli totiž připít na zdraví sedláků, kteří se o víno starají. Pochopitelně po 10 minutách byli šlechtici hyn, sedláci se jim posmívali ve stínu a od té doby se v Maďarsku vždy připíjí nejprve na zdraví vinařů. Takže dá se pochybovat o tom, zda byl král Matyáš šlechtou milován, nicméně když zemřel, lid si říkal, umřel král Matyáš, je po spravedlnosti. Ale zpět k soutěži. Tohle jsou Italové, kteří už jsou všichni v kádi, Malťané taky. A snaží se nalisovat co nejvíce šťávy ze svých hroznů. Velšané a demižony se pomalu plní. Tady vidíme velšanku, jak zuřivě dupe. Maďarská televize nechala vyrobit velice pěkné a velice nákladné kostýmy pro všechny soutěžící. Tady je impozantní pozadí malcké dívky, tohle jsou Portugalci. A jejich sudí Lehel Nemet. Denis Petiot bdělým zrakem sleduje, zda nikdo nešvindluje, zda je všechno podle pravidel. A Velšané, jak to tak vypadá? Už jsou téměř hotovi. Lehel Nemet se stopkami je konec druhého kola. Porada rozhodčích a my se zatím podíváme ještě jednou na několik zpomalených záběrů. Z druhého kola tady vidíme portugalské snažení. Naši mají 6 bodů, nejrychlejší a nejlepší byli Řekové. Na prvním místě celkově jsou Maďaři z města Péč, na druhém místě Velšané z Rilu a Italové z Rosolíny, čtvrté místo Paola a na pátém místě společně Řecko a Česká republika. Máme 12 bodů. Dorotě ve svém pohádkovém kostýmu představuje Velšana, který sází na Slovince ve třetí hře. Zdali pak tu máme nějakého jokera? Nemáme. Tak tedy rovnou do prvního kola. Tam se představují naši, Řekové, Švýcaři a Portugalci. Z každého družstva nastupuje jedna dívka, tady máme naši Alici a jeden kluk. Úkolem je přeplavat bazén, vylézt tady nahoru k té truhlici, tam musí dívka vyjmout korunu, proplazit se touto sítí. A vidíte, tady to je trošičku katastrofa pro nás, protože Karluš, náš rozhodčí, vrátil Alici a je to jasné, spadla jí ve vodě maska, jakási škraboška, součást kostýmu a proto se musela Alice vrátit do vody. Tak to je nepříjemné, protože to je veliká ztráta pro nás. Ale už je znova nahoře, tak teď musí vzít korunu a s korunou se prosoukat touto sítí. Potom skočit znovu do vody a korunu umístit na hlavu figuríny, která stojí v cíli. Jakmile dívka skončí svůj úkol, startuje její spoluhráč a musí této figuríně přinést ještě žezlo. V té síti komplikují život ještě balónky, ale Alice to zvládla. Korunu v zubech statečně bojuje, hop do vody. A Martin už se připravoval ke startu. Většinou bývá v pravidlech taková nepatrná poznámka, že soutěžící jsou odpovědní za svůj kostým. To znamená právě
To, že musí dávat pozor a nestratit žádnou z jeho součástí, žádnou ze součástí kostýmu ani žádnou z hracích rekvizit, nesmí úmyslně poškodit. A Martin už se vydává na zpátek. Zdá se mi, že tu obrovskou ztrátu, kterou jsme měli, trochu stáhl. Švýcarovi upadl klíček, upadlo žezlo, tak se musí vrátit zpátky. Martin by ho mohl předstihnout, uvidíme. Martin je silný chlapák, dostal se tou sítí rychle a teď už mu zbývá jenom zhruba 6 metrů dlouhý bazén. Je v cíli, to znamená, že jsme rychlejší než Švýcaři. To jsou naši, mají to za sebou. Časový limit je 2,5 minuty pro tuto soutěž a co chvíli skončí, už je to tady. Alice měla smůlu, že při skoku do vody spadla maska, no musela se pro ní vrátit a byla to hrozná ztráta. Takže v tomhle kole jsme dopadli jak? No, nevím, v té rychlosti jsem si to neuvědomila, mrzí mě to, ale úplně jak kdybych to čekala. Jsem říkala, Martin, doufám, že mi ta maska nespadne, bylo to tady a v tom zápalu boje vyběhnutí jsem vůbec nevěděla, že ji na sobě nemám, no. Představuje se nám Rhyl, lázeňské městečko na drsném severním pobřeží Walesu. Jelikož je tu počasí spíš macešské, hledají domorodci i lázeňští hosté slunce v obrovském plaveckém komplexu s příznačným jménem Sluneční centrum. Máte-li dost umělého slunce, nabízí Rhyl výroční trhy, což je místní svátek, anebo pohled z nebeské věže. To stojí za to. Je vidět hrad Rudlan i zámeček Bodel Vidan, kde se hry konaly loni. No a samozřejmě jako správné lázně žije Rhyl i v noci. Dorotě nás zve ke třetí hře, ke druhému kolu třetí hry, kde nastupují Italové, Slovinci, Malťané a domácí Maďaři. Ti jsou hned tady v té krajní dráze a je to jasné, maďarská dívka se musí vrátit, protože i ona ztratila masku. Potkali stejně nepříjemný osud jako naši Alici. Tato hra se jmenuje Koruna a žezlo. A připomíná, že v dávné historii byli někteří králové, kteří by klidně mohli vystupovat v tragédiích Williama Shakespeara. Intrikovali, kvůli různé pikle byli nesmírně krutí. No, taková to byla doba. V roce 1059 bylo i v Maďarsku více uchazečů o trůn, než kolik se jich mohlo uplatnit. Andráš I. měl jednak syna Šalamouna, který si brousil zuby, ale taky mladšího bratra Bélu. A právě toho pozval na svůj statek ve Varkoni a dal mu vybrat. Jako předkrm mu předložil korunu a meč. Chytrý Béla sáhl po meči a tím zabil dvě mouchy jednou ranou. Stal se velitelem armády a navíc přežil a mohl s chutí vychutnat celou večeři. Pak se podávala srna a bažant a obojí bylo prý moc dobré. Kdyby si totiž vybral korunu, která byla připravena pro Šalamouna, nepřežil by, protože služebníci už měli nabroušeno a byli by Bélu prokláli mečem. Takže tuto drsnou a krutou historii připomíná třetí hra. Maďarský soutěžící, zdá se, že Maďaři stáhli ztrátu, kterou měli na začátku, kdy se jejich dívka musela vrátit. To byli Slovinci a tak byli nejrychlejší Slovinci ve druhém kole. Tady se zoufale sápe maďarský soutěžící tou nepříjemnou sítí. Ale Maďaři postavili velice silné družstvo. Budou druzí, povedlo se jim tu ztrátu srovnat. Jejich figurína už má žezlo, to znamená, že na druhém místě, na třetím místě skončili v modrém Italové a poslední Malťané tam bojují ještě v bílém. Tady vidíme Markétu Gregorovou. A ještě jednou kamera si pochopitelně vybrala domácího závodníka a studuje jeho pohyb. Naši získali 4 bodíky v této hře. Nejrychlejší byli Slovinci. Celkově to vypadá tak, že na prvním místě jsou Velšané, na druhém místě Maďaři, třetí Řekové, čtvrtí Italové, pátí Portugalci. My jsme zatím na 6. místě se 16 body, za námi jsou ještě Malta, Slovinsko. A teď, jak vidíte, je tady přímo přežolíkováno. Blížíme se ke 4. hře. Maďaři vsadili na nás.
A kdo pak dává žolíka? My? Další jsou Řekové, Švýcaři a ještě Italové. Čtyři žolíci se sešli ve čtvrté hře, to je příznačné. A navíc Maďaři vložili důvěru do rukou našeho družstva. A Denny to odpískal a jedeme. Soutěž je pro dva muže. Jejich úkol je poměrně jednoduchý. Musí vyběhnout po tomto žebříku, který v protisměru ujíždí neustále pod nohama a snaží se umístit na balustrádu co největší množství praporků. Takže tady to chce hlavně svaly, hlavně rychlé nohy. Tady máme Švýcara. Tato hra připomíná maďarského vojáka s nádherným srbským jménem Tituš Dugovič, který v roce 1456 u Bělehradu dosáhl rekordu v nevyvěšování vlajky. Tam to bylo přesně opačně. Bělehrad už málem padl, Turci, kteří ho obléhali, už se sápali se svými tradičními vlajkami, na nichž byl půl měsíc a koňský ohon po hradbách nahoru. A Tituš Dugovič se s tím nemohl smířit. Proto se odvážně vrhl z hradeb dolů, srazil tureckého vlajkonoše dolů do příkopu. Samozřejmě zahynul s ním, ale vybudoval si tak nesmrtelný slávu. No a pro maďarské vojsko to byl impuls k tomu, aby zvítězilo, i když Turku bylo čtyřikrát více. Takže Tituš Dugovič se nám připomíná v této hře. Tady vidíme Itala, který se sápe po žebříku nahoru. Vedle něj Portugalec. Docela v rožku, tam byl ještě Švýcar. A druhé kolo to nás zajímá, protože tady vidíme naše, Standa a Břeťa nastoupili. Kluci si samozřejmě musí dávat pac, štafetu, nemohou běhat oba najednou. To je Malťan. Kromě našich jsou tam ještě Slovinci, Velšané a už zmiňovaná Malta. Teď nám určitě drží palce i Maďaři, kteří na nás vsadili a chtěli by si připsat co nejvíc bodů. A nám by nějaký ten bodíček taky pomohl. Ten žebřík je velice zrádný, ale naši na tom jsou docela dobře. Jednu stranu už obsadili. Zbývají jim ještě dva praporky. Tak Stando do toho, honem nahoru. Tady máme Slovince. Ti jsou za námi. A teď jim ještě praporek upadl. To je neštěstí. Tenhle soutěžící je pěkně tělnatý, ten se dost nabře. Naši jsou hotovi, naši umístili všech šest praporků a byli nejrychlejší ve druhém kole. Tak to je příjemný pohled. Maďarští organizátoři vybudovali skutečně obrovské pódium. Celé náměstí, na němž se hry konají, je svažité, takže bylo potřeba vyrovnat je. A to byl nadlidský výkon. Obrovská stavba a obrovské problémy s maďarskými památkáři, protože právě pod tímto pódiem je síť podzemních chodeb, o nichž už jsme tady mluvili. Slovinec pomalu končí a už není kam spěchat. A maďarská režie nám ho připomíná ještě jednou. Poslední slovinský praporek. Tak tady bylo pro nás velmi důležité klání teď. Dávali jsme žolíka, jaký z toho máte pocity? No, nevěřili jsme si zase tak tolik, ale pak když jsme se rozeběhli, tak už to z nás spadlo a myslím si, že kapitán sadil dobře nás. Je to pravda, je to výborné, protože naši kluci tuhle disciplínu vyhráli a přinesli družstvu 18 bodů. To znamená, že celkově jsme první. Česká Třebová 34 body. Výborně, na druhém místě Maďaři a Italové z Rosolini, čtvrtí jsou Řekové z ostrova Rodos, pátý Ril, šestí Švýcaři a spolu s nimi Portugalci a tak dále a tak dále. A Dorotia s impozantní muchomůrkou na hlavě právě představuje Portugalce, který sází na slovinské družstvo v páté hře. A ta hra se jmenuje Kůň a připomíná jezdecké umění Maďarů. V prvním kole nastupují Švýcaři, Slovinci, Italové a Malta. Tady máme italskou dívku. Spolu s ní nastupují ještě dva hoši. Dívka musí vyjmout na začátku ptáka z klece, potom na zádech svých spoluhráčů
Ojojoj, tady je karambol, tady se nám skácel kus dekorace. Absolvovat překážkovou dráhu. Italka tam sedí z posledních sil. A dojít do cíle. Tady je Slovinka. No, ten poses není příliš elegantní, ale dívky dělají, co mohou. Jak jsem tedy říkala, připomínka jezdeckého umění maďarských vojáků, kteří, když se dávali na útěk, byla to vlastně lest na nepřítele, protože najednou se obrátili v sedle a začali střílet dozadu. A tím dostávali své soupeře na kolena. Tak Italka umístila už toho černého ptáka na strom, havra nebo vrána, to přesně nevím. V každém případě Italové skončili. Tady se snaží o to tež. Malcká trojice, taky to mají za sebou. Švýcaři vzadu a teď tam se mihla Slovinka. Všichni dokončili. A tady ještě jednou ten italský karambol, Italové tam malilinko brkli. Vítá nás jedno z moderních měst na severu Portugalska, Mirandela. Leží na řece jménem Tua v údolí obklíčeném horami. Krásné a bohaté zahrady vyšperkované sochami dali městu lichotivé pojmenování princezna řeky Tua. Právě díky svým unikátním zahradám je Mirandela považována za jedno z nejprogresivnějších měst Evropy, pokud jde o architekturu městské zeleně. Portugalští intelektuálové s oblibou tvrdí, že Mirandela je budem setkání kulturní identity Evropy a Atlantiku. A zde už elegantní nasedání naší soutěžící. Je to Radka, v kostýmu koně jsou David a Martin. Tak dostaneme ptáka z klece, dostaneme a už se vydáváme na cestu. Opět velice pěkný kostým, velice důmyslný kostým, který se soutěžícím nesmírně plete. Dívka má jakousi zahrádku kolem sebe. A projít s ní tou skalní soutěskou není nic jednoduchého. A naši jsou na tom výborně, jsou vpředu. Trochu jim konkurují Velšané v červeném, tady je máme. Ale Maďaři jsou vzadu. Ajajajajajaj, tam byl ošklivý pád velšského koně. Velšané nezvládli tu provazovou opičí lávku. A naši už jsou v cíli, už jsou u stromu, tak teď jenom tam usadit toho opeřence. Skvěle, naši nejrychlejší ve druhém kole, tak to je fajn. A Velšané se potácejí. Ten pád nebyl pěkný. Maďaři už to mají také za sebou. Teď to dokončili i Řekové a Velšané se tam stále ještě trápí vzadu, pořád ještě nejsou v cíli. A musí se znovu nasednout, protože opeřenec se musí na strom umístit z koňského hřbetu. Tak tahle ta soutěž Velšanům moc nevyšla. No, možná to i bolelo, ale hra je hra. Teď skončili i Velšané jako poslední ve druhém kole a berou to s humorem, to je fajn. Tady ještě jednou. No jo, zamotali se tam nožičky a následoval pád. Na kolikáté místo se cítíte? Celkově nebo v téhle soutěži? No obojí, typně si. Co nejlíp, no je na první. Děkuju. Skvěle, 9 bodů, první místo. Za námi skončili Maďaři a na třetím místě Řekové. Co pak to udělá v celkovém pořadí? Příjemný pohled, první místo Česká Třebová, 43 body. Za námi jsou Maďaři 39, ale ještě bez Žolíka. Tak to bude nebezpečné, to bude velký boj. Na třetím místě zatím Řekové z ostrova Rodos. A právě Řekové teď sázejí další hře v šesté a sadili si na Portugalce. Tato hra se jmenuje Potápěč a v prvním kole startují Portugalci, Italové, Malta a Slovinsko. V této hře si kluci hrají na velice významnou postavu maďarské historie. Na muže, který se jmenoval pro nás poněkud zvláštně Kunt. A v nevlídném 11. století zachránil Maďarsko před vpádem Jindřicha III., zvaného Černý. V noci se totiž spustil z hradeb. Bylo to na hradě Požoni, což je dnešní Bratislava. Nesl si nebozes a navrtal celou flotilu výbojného knížete Jindřicha.
Jindřich chrupal, sbíral síly, osamělého potápěče si nikdo nevšiml a než si Kund stačil vyždímat svoje zvlhlé ponožky, všechny lodě nepřátel se potopily. Nejrychlejší byli, zdá se, Slovinci, ale dařilo se taky Portugalcům. Tady je Malťan, který překonává poslední překážku a nějak mu nestačí dech, zdá se. Tady to vidíte, jaké důmyslnosti si vymysleli organizátoři a soutěžící v této hře. První kolo pomaličku končí. A ještě jednou. V bazénu je igelitová zástěna, dvojitá igelitová zástěna, kterou musí kluci překonat. Rodos. Jméno jednoho z největších ostrovů v Egejském moři nevyvolává jen představu ideálních prázdnin. Znamená i pojem ve světě lázeňství. Přírodní krásy učinily z tohoto ostrova pravý turistický ráj. Léto tu netrvá 3 měsíce, slunce tu naplno hřeje mnohem déle. Rodos nabízí každému možnost volby, rušný a společenský život na lázeňských promenádách, či pracovité ticho přímořských vesniček, či klid hor. A druhé kolo, a tam jsou naši, to nás zajímá, spolu s nimi Velšané, Maďaři a Švýcaři. Úkolem kluka v téhleté hře je proplout celou tu dráhu, ten bazén je zhruba 15-20 metrů dlouhý, musí překonat ten zrádný igelit, potom tady ty lotosové květy. Za nás se tam snaží Standa, dostane se ke své spoluhráčce, osvobodí ji, sejme pouta a stejnou cestou zpátky. Dívky to mají jednodušší, protože igelitová zástěna už je prokopnutá, takže se plave daleko lehčeji. Poměrně náročná soutěž nevypadala a byla daleko těžší, než se zdá. Spolu se Standou tam za nás nastoupila Pavla, zkušená matka dvou dětí, a naši to mají za sebou. Zdá se mi, že byli třetí na druhém kole. Uvidíme. Ještě jednou, jak se Pavla vyšvihla na břeh a Standa v zápěti za ní. Tak jaká byla koupel? No, voda byla docela teplá, ale díval jsem se, že to bylo takhle vyrovnaný, že jo. Já jsem plavec a myslím si, že tady ty plavecké síly nebyly moc potřeba, no. Šikovnost. Máte čas vnímat, když soutěžíte taky lidi, publikum? Vůbec, vůbec ne. Takže nevíte o tom, jak vás tam vaše povzbuzují? Ne, bohužel ne. Děkuju. A to je skvělý pohled, protože naši na tom byli velmi dobře, získali 9 bodů. A upevnili si vedení. 52 body máme, to znamená první místo, na druhém místě stále nás pronásledují Maďaři, na třetím místě Řekové z Rodosu, čtvrtí Švýcaři, pátí Italové, šestí Velšané, sedmé Portugalsko atd. Atd. A jsme u 7. hry. Sází Itálie a sází na domácí, sází na Maďarsko. Pokyn Denisovi a začíná hra, která se jmenuje Harém. V prvním kole Slovinci, Malťané, domácí Maďaři a Velšané. Z každého družstva nastupuje jeden muž a jedna dívka. Úkolem kluka je přelézt přes jakousi překážku, přes jakýsi plůtek, potom v bazénku, kde je voda a suchý led, nalézt klíč, vyšplhat nahoru do prvního patra, tam osvobodit dívku a společně teď, což je trošku oříšek, polaně slaňovat dolů. Bezpečnostní pás s karabinkou, záchrana a dolů. Tady je maltská dívka a Maďaři. V tmavozeleném úplně vzadu jsou Slovinci. Je to zachránění z harému. Harém to byl postrach všech maďarských žen, protože Turci s oblibou odváděli krásné Maďarky do svých nevěstinců. Tak to bylo i u města Naděnek, které divoká turecká horda přepadla, dobila. A ubohým Maďarům nezbylo, než smlouvat o život. A když si velký turecký vezír vzal všechny cenosti, chtěl navíc ještě 3 krásné dívky.
a muži se rozhodli, že je pohanům nedají, vzali zbraně, ale Turci je téměř do jednoho pobili. A statečné dívky tehdy řekly, složte zbraně, my půjdeme dobrovolně. A kde pak asi ty tři dívky jsou? Tak tenhle Slovinec je určitě nezachrání. Ten je nezachrání, protože sebou bacil a zřejmě mu není nejlépe. Denis Petiot, hlavní sudí, to všechno kontroloval, ale Slovinec se zaplať pánbů nakonec vedl. Tady je Velšanka, která se snaží uniknout po laně z harému. A tohle je těžká disciplína, zejména pro dívky, nesmírně těžká. Velšanka tam zdevastovala částečně i dekoraci, ale to nevadí. Účel světí prostředky, hlavně, že to má za sebou, hlavně, že je v cíli. A v zápětí se za ní vydává její kolega. Velšané jsou siláci, takže tomuto příliš velké problémy na laně nedělá. A první kolo skončilo. Tady vidíme nešťastného Slovince, který si trochu natloukl, ale je v pořádku, stojí, chodí. Nic vážného to nebylo. A tady ještě jednou maďarský soutěžící. Rossolini je ve starobylé oblasti sicilských Syraků s jedním z nejnovějších a nejmladších sídel. Město bylo založeno v roce 1712. Vidíte, jak jsou pojmy relativní. Ovšem jeho kořeny sahají ještě mnohem dál do minulosti. Jinak to v téhle oblasti snad ani nejde. Rossolini to je velmi dlouhý, zajímavý filmový záběr dědictví času. Centrum města tvoří kostely a měšťanské domy z 18. století, jež dokazují, že místo nebylo jen důležitým bodem úrodné zemědělské oblasti. A druhé kolo naší haremové soutěže. Tam nastupují Portugalci, Řekové, Švýcaři a naši. A ti nás zajímají velice, protože si zatím Třebováci stojí skvěle, jsou na prvním místě celkově. Tak uvidíme, jak jim půjde tahleta fyzicky velmi náročná soutěž. Břeťa Zeman a Magda uvězněná v harému. Břeťa už je nahoře, to je fajn. Teď půjde o to, jak budou dívky slaňovat. Magda už na to jde. A jede jako dráha, no to je radost. To je bezva, protože Magda se rozjela oproti svým soupeřkám, získala náskok a má to za sebou. Hup, a už jsme v cíli, tak ještě Břeťa. Magda z dívek suverénně nejrychlejší. A Břeťa už je taky skoro v cíli. Tak to vypadá super pro nás. To vypadá velmi nadějně. Břeťa má na to vítězné gesto plné právo. Švýcarka, která se vydává na strasti plnou cestu. No, nechce se jí na provaz, nechce. Já se jí ani nedivím. Nějak se nemůže chytit. Tak pro Švýcary to asi nebude úplně nejlepší. Ale my jsme to zvládli bravurně a to je důležité. To je strašně důležité, protože tím potvrdíme svoje prvenství. Tahle Švýcarka by z harému neuprchla. Konečně se dostala na lano a obezřetně v klidu se sune do cíle. Tady nádherné pozadí, staré katedrály, města Peč. A rozvážná Švýcarka na laně. Má to za sebou. Vidíme, jak rychle to půjde jejímu kolegovi. Švýcaři mají co dělat, aby stihli časový limit 2,5 minuty. Tak tahle Švýcarka není příliš šikovná, nemůže se vysoukat z té karabinky. No, holce to nepovedlo. A teď si Karluš Silva podpírá, už je to v pořádku. Ty máš nějaký problém s nohama po generálce, co? Včera jsem si je spálila, no ale dneska jsem to teda... Prostě jsem zatla zuby a jela jsem. Jsem rád, že jsem tak brzo našel ten klíč, že při generálce se to absolutně nedařilo a pak se to muselo dohánět na laně a to není tak bezpečný.
A tady to máme opět velmi příjemný pohled. Naši na prvním místě 9 bodů, za námi Portugalci a Řekové. Na čtvrtém místě Malta, potom Maďarsko a tak dále. A tohle se nám líbí moc. Česká Třebová první místo, 61 bodů. Na druhém místě Maďaři z města Péč, ovšem stále bez Žolíka, to je nebezpečné. Třetí Řekové z Rodosu. Tak se zatím našim daří, to je fajn. Ezúttal a máltaiak fogadnak, és úgy látszik, hogy nagy a sikerünk, meg tudjuk, hogy kire fogadnak. Další osmé hře sází Malťané a rozvážně na domácí. A opět Žolíci. Tak tady si věří Maďaři. Maďaři dávají do osmé hry svého Žolíka. Tak uvidíme, jak vybrali. Myslím, že vědí, co dělají. Je krásně vidět kostým, který má Dorotě na sobě, je to taková pohádková záležitost. A Denny už se chystá odpískat první kolo. Stalo se, kromě Maďarů jsou tu ještě Slovinci, Velšané a my. Tato hra se jmenuje Zbrojnice. Z každého družstva nastupují dva kluci a jedna dívka protivnice. Úkolem kluků je vynášet ze zbrojnice sudy naplněné střelným prachem pro účel této hry vodou, aby byly pořádně těžké, zatímco jim protivnice pomaličku stahuje mříž. Když vyčerpají sudy, musí nosit dělové koule. A vidíte, Maďaři už mají všechny sudy naložené na žebřiňáku. A jak jsou na tom naši kluci? Vypadá to slušně a už to chce jít do kleku. Teď ještě co nejvíc dělových koulí. Samozřejmě musí se nosit pěkně po jedné. Za nás tam jsou David a Martin v téhle chvíli. Teď tam bojují o cenné bodíky pro družstvo České Třebové. Kdo pak nám to škodí? Švýcarka. Škodí poměrně zdařilé. Ještě by měli kluci zamakat. Je to náročná soutěž, hodně se naběhají, ale chtělo by to tak, na břicho, protáhnout se, prima. Jenom aby to kluci stihli ven, aby nezůstali. Fajn, stihli. Aby nezůstali v té zbrojnici uvězněni, ale vyhnuli jsme se téhleté pohromě a hotovo. A mají toho kluci dost. Byla to těžká soutěž, nesmírně těžká. Nám škodila Švýcarka. Jo, bylo to lepší jak včera. Dal se toho víc stihnout. Kolik nanosili jste všechno, co jste měli? No, nevím, jestli všechno, ale snažili jsme se co nejvíc. No. Jméno Paola dostalo dnes na malcké poměry velké město v roce 1626 na počest velmistra řádu maltéských rytířů Antoána de Paul. Do té doby se město jmenovalo Tal Gerin, oblast jeskyní. Tajemní neolitičtí obyvatelé ostrova totiž vylámali do skal v podstatě umělé jeskyně a v nich zbudovali své obdivuhodné chrámy, zasvěcené otylé a rozložité, řečeno bez jakékoliv urážky, bohyni. Druhé kolo naší muniční soutěže. V tomto kole se představují Švýcaři, Italové, Portugalci a Řekové. Tam se nám mihnul. Řek tmavě modré, Italové mají světlejší modrou. Musíme si dát dobrý pozor. Portugalci v zelené a Švýcaři ve fuchsiové barvě. Tato hra připomíná krušný rok maďarské historie 1552, kdy Turek okupoval zemi. A turecký vezír stále nebyl spokojen, pořád říkal, tady jsme dobili jenom pár kurníků, slušelo by se dobít taky hrad Eger. Turci ho začali obléhat. Hrad se bránil, bojovali muži a bojovali nakonec i ženy, protože navařili polévky, ale chlapi neměli čas na jídlo, museli bojovat. A tak rozčilené kuchařky vzali kotle a začaly Turkům lít na hlavu všechno, co v nich bylo. Největší potupou pro muslimy byl vepřový guláš. Ovšem v úterý to prý bývaly zlaté časy, protože to egerské hospodyně lili Turkům na hlavu fazolovou polévku s noky a ta je výborná. Řekové to ještě stihli pro jednu dělovou kouli, stihnou to i ven, ale myslím si, že Portugalec už zůstane uvězněn. Stejně tak jako Řek, který se v poslední chvíli vrhl pod mříž, kde pak Portugalec unikl, podívejme se na něj.
ale řecký soutěžící tam zůstal. Při skřípnut mříží, kdo pak škodil Řekům? Naše Magda. Tak to se jí povedlo, ta zabodovala. Jak se dařilo našim třetí místo v této soutěži 7 bodů, to znamená, že jsme klesli na 2. místo. Předstihli nás Maďaři, kteří už využili svého žolíka, mají 70 bodů, naši 68 na 2. místě, Řekové z města Rodos na 3. místě 51 bodů. 4. Portugalci, 5. Italové, 6. Švýcaři, potom následuje Wales, Malta. A tady už nás Doroty zve k předposlední hře, kde sází Švýcaři a vybrali si Slovince. A Slovinci dávají žolíka do této hry, stejně jako Velšané. To znamená, že Slovinsko a Wales hraje o dvojnásobné body v předposlední hře. A Denny už se chystá to pomaličku odpíská. A první kolo začalo, Portugalci, Řekové, Maďaři a Velšané. Zvonkohra se jmenuje tato předposlední hra. Z každého družstva se tam objeví jeden muž a jedna dívka a jejich úkolem je brát jednotlivé zvony a zavěšovat je do zvonice svého družstva. Všechno se to děje natočně, takže tím je celá záležitost komplikovanější. A poslední zvonek, ten, který patří do prostřed, má barvu příslušného družstva. Tato hra připomíná zvony, které zvaly celý křesťanský svět k polednímu jídlu. I když polední zvonění nebylo dlouho uzákoněno, tak bych řekla, teprve na počest Jana Kapistránského, který v poledne zvonil a tak přivolával pomoc bojujícím maďarským vojskům, bylo papežem odsouhlaseno, že se bude zvonit i v poledne. Tak tedy polední křesťanské zvonění a portugalské snažení. To jsou Velšané. Tady to chtělo dlouhé soutěžící. Ojojoj, Velšané už zase na zemi. Dneska mají Velšané problémy s rovnováhou. Ale skončili, sice to byl trochu bolavý konec pro velšskou dívku, ale zazvonili, ukončili první kolo. Tady se ještě snaží Řekové, modré barvě. A nejde to. Ta točna dělá své. Pořád tam ten zvoneček barevný ne a nezavěsit. Lidové motivy na točně. A zoufalé snažení modrého družstva. Časový limit je 2,5 minuty, myslím si, že už za chviličku vyprší a nevím, jestli se povede zavěsit ten poslední barevný zvonek. No, nechtěla bych být v kůži toho kluka. Tak teď už je poses přece jenom příjemnější, ale zvoneček se vzpírá. Kde pak? Bohužel. Vale Verzaska. Hned při vstupu do údolí Verzaska narazí člověk na gigantický kemp Tenero, největší v Evropě, s neuvěřitelnými 40 tisíci místy. Vale Verzaska je jinak typické tesínské údolí, které charakteristiky jeho alpské oblasti stěží zapře. Stačí se kdekoliv projít či stoupat proti proudu řeky a člověk hned cítí, že si pohybuje po privilegovaném, takřka aristokratickém koutku země. A jsme ve 2. kole a to nás zajímá. Tady startují naši, kteří si zatím udržují v celkovém pořadí slibnou 2. pozici. Spolu s námi jsou tam ještě Italové ve světle modrém, Malta, Slovinci. To jsou oni, tmavozelená barva. Za nás nastoupil Standa a Radka. A jak pak se nám daří? 2. zvoneček jsme zavěsili, tak to je dobré.
To je dobré, Malta zavěšuje teprve teď, to znamená, že Malťané jsou o něco za námi. A naši se blíží s dalším zvonkem. To jsou Italové a tam vzadu bojují Slovinci. Tahle ta soutěž vypadala poměrně snadně, ovšem byla daleko komplikovanější, než se zdálo. Točna se netočila příliš rychle, ale stačilo to. A Slovinci jsou na tom velmi dobře. Skončili, zazvonili a jsou ve druhém kole nejrychlejší. Naši tam bojují, pokud dobře vidím, o třetí zvonek. A nevede se. Chudák Standa, ten má těžkou úlohu teď. Los nám příliš nepřál, protože Radka je postavy drobné, není příliš veliká a tady to chtělo pár centimetrů nahoru, abychom na ty háčky, na které se zvonky zavěšují, lépe dosáhli. A Standa vypadá, že toho má plné zuby. Grepák. Tady se nám nedaří, to je škoda. Marné úsilí naší dvojice. Standa je statečný mužský. Bojuje, ale Grepák. Tady máme smůlu. Už jsme zůstali sami, jinak všichni dokončili a nám ještě ten zvonek spadl. Tak tady ne, tady se nám hrubě nevede a uvidíme, co to udělá v celkovém pořadí, protože tahle disciplína, ta je pro nás přímo katastrofická. Jasné je, že budeme hluboko v poli poražených a teď už je to jenom utrpení. A mám pocit, že Standa se modlí, aby 2,5 minuty už byly pryč. Tak nevím, jestli pracovala nervozita nebo únava u nás. Směli jste se dotýkat rukou nebo ne těch háčků? No těch háčků jo, ale žádný ty opory kolem, ani vlastně té pevné plochy, takže bylo to vysoko, no. Mrzí mě to strašně. Nevadí. A byl to záběr, ty jsi vypadal, že už pak meleš posledního. No to je... Je to těžký, no. Ona o pár kilo lehčí než já. No. Tak tady je to potvrzeno. Pouhé 2 bodíčky, skončili jsme poslední v téhle soutěži, ale to nevadí. Nevadí, protože celkově jsme stále druzí. Na prvním místě Peč, 78 bodů a za námi jsou Portugalci z Mirandely. Naši mají 70 bodů a čeká nás poslední 10. disciplína, která se hraje za dvojité body, takže tam, když nám to vyjde, tak pořád ještě můžeme dopadnout skvěle, můžeme i vyhrát. Uvidíme. Poslední hra připomíná tradiční rybí polívku, halásle. Nastupuje jeden muž a jedna dívka z každého družstva, všechna družstva najednou, jak je zvykem u poslední hry. Dívka si vleze do toho velikého koše, kluky má na špagátku a musí navigovat takovým způsobem, aby se jí povedlo chytit co nejvíc ryb, které tam jsou nabodeny, a umístit je dozadu do toho krbu. Respektive dívka je podá chlapci a ten je umístuje do krbu. Tady jsou naši a jsou na tom výborně, už jim tam zbývá poslední rybka. Za nás tam bojují Alice a Břeťa. Tak, honem, musíme jí drapnout tu rybičku, protože potřebujeme dobré umístění. To jsou Velšané, kteří nám nemohou konkurovat, jsou daleko za námi. Švýcaři. Ještě 2 ryby jim zbývají, Portugalci, Italové, Slovinci. Nás zajímá nejvíc maďarské družstvo. Slovincům zbývají ještě 2 ryby. Portugalci skončili, Portugalci suverénně nejrychlejší v tomhle kole. Maďaři se tam trápí, nemohou dosáhnout, zbývá jim ještě 1 ryba. A zase vedle. Chce to zamířit. Ani teď nedosáhli Maďaři. Kde pak? Tak ta poslední rybka, ta se zapřela, ale tady jsou naši skvěle. Už zmáčkli čudlík, mají to za sebou. Výborně. Teprve teď maďarská dvojice, ale zdá se, že Maďarům to bude na vítězství stačit, protože, jak se tak dívám, měli by skončit na 3. místě a to by celkově mělo stačit na prvenství. Naši v poslední disciplíně byli rychlejší, ale myslím, že celkově družstvo z Péče neporazíme. V každém případě to ale bude velmi slušný výsledek.
Hlavně jde o bodový zisk, protože nejlepší z našich, stejně tak jako nejlepší z každé další země, postoupí do finále, které se koná letos ve Walesu. A tady jsou právě Velšané. Snaží se, ale jedna rybka jim tam stále zůstává a ne jí chytit. Je to taková zlatá rybka. A kdyby mohli Velšané teď říct tři přání určitě, by si přáli dobrý bodový zisk a dobré umístění. Ale to je bohužel mine v téhle soutěži. Desátá disciplína jí moc nevyšla a zlatá rybka se jim šklebí. Velšan už vypadá poněkud unaveně a Maďaři už se radují, už to zřejmě mají spočítané a vědí, že dopadli velmi, velmi dobře. Tohle jsou Řekové, kteří ještě bojují pořád. Ani jim se tradiční rybí polévka moc nepovede, protože nachytali málo rybek. Teď už to je všechno vedle. Ty koše se tam houpou naprosto beznadějně. A konec. Ani Velšané, ani Řekové nestihli dokončit desátou disciplínu. A tady vidíte maďarské nadšení. Naši tam sedí trošičku smutně, ale myslím si, že ke smutku nemají důvod. Maďaři se radují. Tady jsou naši. Ve zpomaleném záběru. Skvostný zásah. A ještě jednou. A tady to je černé na bílém. Naši skončili v téhle soutěži na druhém místě za 16 bodů před námi. Portugalci ti byli rychlejší, za námi na třetím místě Maďaři. Čtvrtí byli Švýcaři, spolu s nimi Slovinci, potom následuje Itálie, Wales, Řekové a na posledním místě za dva bodičky Malta. A celkově je to velmi radostný pohled pro nás. Na prvním místě Péč 92 body a druhé místo Česká Třebová 86 bodů, což je zatím z našich nejvíc. Myslím, že se nám to docela povedlo, ale myslela jsem, že to dotáhneme a že budeme první. Byla velká tréma. Ne, vůbec. Bylo to dobrý. A spokojenost celková, celkový dojmy. Spokojenost. No. Gratuluju, je to bez očekávání, myslím. Gratuluju. A tady si jdou Portugalci převzít trofej. Skončili na třetím místě. Na druhém místě ještě jednou gratulace naši Česká Třebová 86 bodů. Tady je máme v plné parádě. Zaslouží si potlesk za svůj výkon. Byli skvělí a udělali nám velikánskou radost. V každém případě bych dětem přála tak hravé rodiče. No a vítězství zůstává doma v Péči. Tady je družstvo maďarských sportovců. 92 bodů, to je rekordní zisk a zasloužené vítězství. Gratulace, předání ceny. Vám přeju krásný večer a těším se, že se za týden sejdeme zase u Her bez hranic.